Kapitola 15. Arielovo poučení. Nevím, po jak dlouhé době se mi znovu vrátilo vědomí. Při opětovném otevření očí spatřuji klidný obličej služebníka páně Ariela. Pozoruji, že se nalézám na loži v domě. Na mých šatech není již ani stopy po špíně a kalu z močálu. Ak se to zdá dnes sebepodivnější, byl jsem úplně zotaven a klidný na těle i na duši. Sedám si a nespouštím oči z tváře zachráncovi. Zapomínám ho dokonce pozdravit. Byl to všechno jen sen? Táži se v napjatém očekávání. Ne, sen to nebyl, ač si právě spal, odvětil mírně Ariel. Vrhli se tedy do strašné propasti a tak zahynuli? Naprosto ne. Dostali se bez úrazů dolů. Vrhli se jen do temnější pekelné oblasti ze svobodné vůle skrz jednu z bran. Avšak ten kouř a oheň. To nebyl skutečný oheň. Z určité vzdálenosti se sice jeví pekelná oblast plná ohnivých plamenů, to je však pouze jeden z úkazů podle soustažnosti. Co se nazývá pekelným ohněm, jest pouze oheň sebelásky, zlých chtíčů a nenávisti. Touha ke konání zla, toť pekelný oheň, který nikdy neuhasíná a jimž zlí, zdá se, jako by stále hořeli. Arielova slova poučování byla pro mě posvátná. Jeho tváře, jeho oči, snad více než slova sama, na něž si teď pamatuji v podrobnostech jen nejasně, zdály se osvěcovat moji mysl. Jakými nestůrami se oni stali, připojuji po chvíli smutně. Takovými jsou ve světle nebes, vysvětloval Ariel, ale v jejich vlastním světle se jeví sobě navzájem jinak. Je to z Božího milosrdenství, že oni sami nevidí svou skutečnou nestvůrnost a sobě i druhým okolo jeví se jako více či méně úplní lidé. Tak ani temná pekelná oblast nejví se jim tmavá, hrozná a ošklivá. Dle jejich zvráceného stavu vidí svýma očima jako pěkné všechno, co je ve skutečnosti děsné a odporné. Je tomu tak proto, že oni nemilují dobro, nýmrž zlo. Bydlí ve společnostech, které se podobají těm, jaké jsi viděl nedávno na okraji pekelné oblasti. Jsou tam svým způsobem šťastní, jak by nemohli být jinde, poněvadž tam mají příležitost, aby své zlé chtíče uváděli v zemnější jednání. Avšak netrpí tam muka? Chtěl jsem ji hned vědět. Zajisté. A sice trpká muka, která v zápětí sebou nese vždy každý zlý skutek. Kdyby toho nebylo, nemohli by být zlí duchové udržováni v určitých mezích, které nesmějí překročit. Je to dle Božího milosrdenství, že i v pekelných oblastech vládne jistý řád. Proto jsou temní a zlí duchové nuceni pracovat na svůj denní chléb a není dopuštěno, aby se zabývali veškerým zlem, který by rádi konali. A to je velice trápí a mučí. Ubohý Pavel. Ubohý ztracený Pavel. Zdychal jsem se slzami v očích. Netruchli pro něho, pravil Ariel. Šel tam, kde více než kdekoliv jinde může naplnit rozkoš svého života. Jen obtížně si ho dovedu představit tam dole. Zdál se mi vždy tak vlídný, tak dobrý. A přece každé jeho jednání v posledních letech pocházelo jen ze sobectví.
Byl vlídný pouze proto, aby dosáhl vlivu a mohl ovládat druhé pro své sobecké účely. Dobré jednání pro dobro samo, bez vyhlídky na vlastní prospěch, bylo v jeho očích největší omezeností. Takový člověk nemiluje ani stvořitele, ani všeobecné dobro, ani bližního, ani cokoliv jiného, ale jen sama sebe. Proto musí sebeláska přivést nutně každého do pekelné oblasti. Vždyť sebeláska je opakem pravé lásky, jejíž zdroj jest Bůh sám. Jebyl se mi vždy tak spravedlivý, podotýkám vytrvale. Nebyl to jen můj názor, většina tak smýšlela. Vzpomínám si, jak z ošklivosti nad protekcí, kterou chtěli vysoce postavení mužové využít pro své příbuzné, odmítl nároky vlastních příbuzných a sklidil tehdy nevšední chválu u celé společnosti. To však nebyla spravedlnost, zněla přesvědčivá odpověď. Bližního máme milovat dle dobra, které je v něm, a dle toho měřítka prokazovat mu služby. A naši příbuzní jsou našimi bližními ve stejné míře jako ostatní, ani více, ani méně. Tehdy, v tom případě, se však netázal, kdo je nejschopnější pro toto postavení. Ten muž viděl bez pochyby mezi svými příbuznými uchazeče, kteří se pro ono místo hodili. Ale proto, aby sklidil pro sebe poctu, byl k ním nespravedlivý. Mluvíš o tom konkrétním případě velmi určitým způsobem. Ano, poněvadž jsem byl přítomen, když byl zkoumán tvůj někdejší bratranec, co do svého niterného založení. Takže znám toho muže. Co si mám představit pod výrazem zkoumán? Když je někdo již po jistou dobu ve světě duší, vysvětloval Ariel, je uveden do stavu svého nitra. Pak je zkoumán a vyšetřován vzhledem k jeho niternému založení. Průběh jeho života se přečítá z jeho vlastní paměti. To znamená, je podroben určitému vlivu, skrz nějž jsou aktivizována centra spojená dříve s přírodní pamětí. V tomto stavu si člověk živě vzpomíná do všech podrobností vše, co učinil za svého pozemského života. Zatímco tato přehlídka před ním prochází v živých obrazech i se všemi pocity a tehdejším smýšlením, je sledován k tomu určenými služebníky páně, jak teď pohlíží na své činy a jak teď smýšlí o svém dřívějším životě. Není tedy posuzován proto, že se na zemi dopouštěl zla? Nýbrž vyšetřuje se, jaké je jeho nynější stanovisko k onomu zlu. Ti, kdož jsou nepolepšitelní, těší se z těchto vzpomínek a v duchu schvalují vykonané zlo, neboť je nepovažují za hřích. Jinak je tomu u niterně dobrých, kteří mohou být spaseni. Ti se hluboce při takových vzpomínkách hrmoutí hanbou a lítostí, poněvadž si své tehdejší činy teď oškliví a uznávají je za hřích a přestoupení božích přikázání. Avšak muž, jenž byl tvým pokrevním příbuzným, byl velmi dalek toho, aby pociťoval nějakou lítost nad zlem, kterého se dopouštěl. Ba naopak, projevoval nepokrytě niternou radost a souhlas. Když před ním procházely děje a vylíčení jeho zlých lstí, jeho pokrytectví a zatajených špatností. Přes všechno právě vyslechnuté a přes trpce získané zkušenosti kladu přece pošetilou otázku. Může pán ve svém nekonečném milosrdenství zlého člověka zachránit i proti jeho vůli a tak spasit a do nebe uvést? Pán nikdy neruší a nemění věčné zákony, jimž řídí a ovládá celé stvoření.
neproměňuje jestřába v holubici ani vlka v beránka, odpověděl mi Ariel. Dle boží vůle, jeho milosrdenství a všemoudrosti je člověk postaven do přírodního světa mezi dobro a zlo, aby si svobodně zvolil jedno nebo druhé. Kdyby byl člověk donucován volit jen dobro, byla by mu tím odnímána svoboda rozhodnutí a ta je darem, který člověk dostal od Boha, aby se mohl stát jeho obrazem. Bez této svobody v rozhodování by již nebyl člověkem nýbrž pouhým automatem, jako golem bez svobodné vůle. Tím by byl znemožněn a zničen celý účel a cíl stvoření, jímž je vytvoření nové nebeské oblasti, v níž budou žít dokonalí duchové z lidského pokolení. Je lépe, když i ohromný počet lidí klesne do temnot, než aby se všichni lidé stali automaty bez vlastní vůle, bez svobody. Temní, zlí duchové přes velké útrapy, které si navzájem připravují, mohou tak lépe pocítit ošklivost před sebou samými a zatoužit po lepším prostředí. I pro ně je pomoc vždy připravena. Dochází k tomu však jen zřídka. Většinou zůstávají špatní a zlí. Aby bylo možno pochopit, že je nemožné, aby člověk vešel do nebeského ráje jen z bezprostředního milosrdenství Božího, je třeba rozumět tomu, jaký vliv má láska v člověku a jeho konání, buď dobra nebo zla, na vlastní substanci a vytváření duše. Zde je příčina, proč zlí se radují, když postřehnou nečisté výpady pekla a s radostí se tam vrhají, je-li jim cesta otevřena. Kdyby muž, o němž mluvíme, byl pozvednut do světla nebeské oblasti, nemohl by tam dýchat. Nemohl by snést nebeské ovzduší, v němž bydlí čistí a ušlechtilí duchové. Působil by mu to nesnesitelná muka. Viděl jsem takto trpět některé z těch, kdož sebe považovali za způsobilé, aby byli přijati do nebe. Pán nikomu nebe neuzavírá, a proto ti, kteří po nebi toužili, byli tam skutečně vpuštěni. Když se přiblížili nebeské společnosti, byli sevřeni hroznými bolestmi, jakmile je ovanulo nebeské teplo, které je čistou, pravou láskou, v níž působí světlí duchové a kde působí vliv nebeského světla. Jejich srdce se sevřelo takovou úzkostí, že místo nebeské radosti pocítili pekelná muka, takže upadli na zemi jako mrtví. Teprve když byli zbaveni nebeského vzduší, přišli k sobě a prchali pryč z výkřiky hrůzy. Moc rádi se vrhli zpět dolů na své dřívější místo, kde mohli volně dýchat a cítit se spokojeni jako doma. Po tomto obsáhlém vysvětlení jsem požádal Ariela o objasnění otázky, která již často ve mně vystávala. Přebývá Pán, Bůh nebe a země, jako král mezi anděli? Nebo jest ještě nad nimi na vyšším místě čili stupni? I nejvyšší, nejdokonalejší a nejsvětlejší duchové, které nazýváš anděli, žijí a působí ještě nekonečně daleko pod Pánem, pravil Ariel. Pán všech světů sídlí v nepředstavitelné vzdálenosti nad nimi. Kdyby k těm nejvyšším duchům přišel Bůh Otec ve vší slávě, byli by tím zcela oslepeni, ba zahynuli by, neboť Bůh, tvůrce všeho míra, je zdrojem světla, síly i života. Zdrojem, z jehož vyzařování vzniklo všechno, co jest, tedy světy božské, duchovní i hmotné. On bývá označován někdy slovem prasíla nebo prasvětlo. V této skutečnosti je příčina, proč také pro všecky, kdo jsou v nebesích, ať již v první nebo sedmé nejvyšší sféře nebes, jest Pán Bůh
ještě nepředstavitelně vzdálený, a dokonalí duchové ho nevzývají tváří v tvář, jak se někdy věřící v náboženském zápalu domývají, nýbrž v nádherných a velkolepých chrámech, z čeho šmatný lesk lze spatřovat i na zemi. Jsou však i doby, kdy se Bůh chce dát poznat dokonalým duchům, pak vysílá svého syna jako malou část sebe samého. Zahalí ho zvláštním rouchem, příslušnou schránou, a on sestupuje ze své výše, ze světla božské sféry dolů, do nebes dokonalých duchů. Zjevuje se tam jako božský člověk, přizpůsobený stavu lidských duchů, aby je ani neoslepil, ani jinak jim neuškodil nesmírnou silou svého božského vyzařování, jenž musí být tlumeno oním zvláštním pláštěm, jenž je vlastně tělem ze substance příslušné duchovní úrovně. V takových dobách jsou celá nebesa čarokrásná. Všechny nebeské oblasti září nepopsatelným jasem z bytosti Páně. Nad vším se rozlévá nadpozemské světlo zázračně krásným a rozmanitým leskem barev. Všichni obyvatelé nebes jsou naplněni největší blažeností. Také si Božího syna spatřil. V mé otázce zaznívalo nadšení a vnitřní uchvácení z těchto vzácných poznatků. Ano, směl jsem jej takto vidět. Celé moje srdce tlouklo jemu vstříc v lásce a pokornému uctívání. Slzy nevýslovné radosti stékaly z mých očí. Chvějíce se radostným zanícením, zpívali jsme jemu děkovný chvalospěv. Když se k nám přiblížil, klesli jsme na kolena a sklonili své hlavy. Sklížel na nás, všechny oblažil svým pohledem a jeho oči spočinuli i na každém zvlášť, jak kráčel okolo. Také na mě spočinul jeho nevylíčitelně milostivý, láskyplný pohled. Pocítil jsem mocně, jak světlo jeho boží moudrosti proniká a osvěcuje moji mysl. Jak vroucnost jeho božské lásky naplňuje mou duši. Arielův hlas zněl jemně a libě, pln nejvroucnější úcty. Vypravuj mi, prosím, jaká byla jeho tvář. Vyšlo ze mě jen šeptem. Obraz v mé mysli jest příliš nejasný. Popiš mi, smím-li to vědět, jeho zezření. Řekni mi vše, co by o něm mohl vědět i ten, kdo je tak nehoden jako já. Byl oděn purpurovým rouchem, splývajícím až k nohám. Jeho šat skvěle zářil jako nejčistší plamen. Zdálo se, že koruna na jeho hlavě je z živoucích hvězd. A jeho obličej. Jak bych jen mohl nedokonale popsat tvář samého božího majestátu. Zářila vznešenou velebností a obklopovala jí svatozář silnější než slunce. Viděl jsem tvář a pak zase jen zář. Jakoby veškeré světlo, nádhera, sláva a krása všech nebes byly zde soustředěna ve svém původním prastroji. Nade vším se rozlévala oblažujícím proudem nevylíčitelná a nevýslovná milost. Přesto mě jeho tvář neoslepovala. Byl to opravdový Bůh v synu, zahalený duchovní schránou, láska Boží Ježíš, jenž od Otce sestoupil a jeho slovo lidem na zemi ke spáse přinesl. Slyšel jsem v nebi dokonalé duchy,
kteří jako lidé žili na zemi v oné době, kdy tam žil Syn Boží v lidském těle. Když ho pak spatřili v nebi, pravili: to jest ten, jenž žil na zemi, Ježíš Kristus. Při tomto vzácném vylíčení přišla mi jasně na mysl slova z Bible o jeho proměně nahoře. A jeho tvář zářila jako slunce, jeho roucho zbělelo jako světlo. To jistě tehdy viděli učedníci Kristovi svým vnitřním duchovním zrakem, božskou duši Ježíšovu.